Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Stejně jako jsem natáčela na Pali, co nás čeká, tak jsem se rozhodla, že od tohoto roku budu natáčet i na Star Stable, co nás čeká. Takže vy, co nemáte rádi spoilery, tak doporučuji videjko vypnout a vás zvědavce už asi nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. Aktualizací 10.1., jak už jsem trošku nakousla na konci aktulek, přijde úplně nové plemeno a tím je ardenský kůň. Koník přijde v celkem 7 zbarvení, bude mít 2 jedinečné styly hřívy a ocasu a bude se prodávat ve Veildale. Já osobně třeba miluju tažany, ale tohle je koník, který zrovna není úplně můj favorit. 10.1. nepřijde ale pouze ardenský koník, ale píšou, že na nás Frib bude čekat ve Fort Marie, takže tady budeme mít pokračování storíček. Přesuneme se na další týden, ve středu 17.1. přijdou další questy. Jestli si pamatujete questíky Fribovi agenti, tak tohle to bude druhá část, přijde pokračování Fripových agentů. Podle toho, co jsme se dočetli na webu, tak Frip slyšel o podivné, možná zlé aktivitě a pověří Soul Riders, aby to prověřili. Doufáme, že se nestane nic katastrofického. To uvidíme, až to přijde a vrhneme se na to samozřejmě. Vy, co máte rádi aktivity v Hollow Woods, tak se můžete těšit na aktualizaci 24.1., protože nám přijde Path of Terra. Star Stable píše, že sníh už nebude obtěžovat divokou zvěř v Hollow Woods, takže předpokládám, že 24.1. nám už odejde i sníh. No a dále píšou, že je na čase seznámit se s Gajou a naučit se zahradničit. Takže vy, co se těšíte na třetí cestu země, tak se můžete těšit na 24.1. No a u Hollow Woods ještě chvilku zůstaneme, protože poslední týden v měsíci, 31.1., nám přijde takzvaný Waltz of the Fireflies, což je v překladu valčík světlušek. je to zajímavý název. No a o co půjde? Mělo být o to, že budeme mít možnost sbírat světlušky rychleji. No a budeme se vlastně seznamovat s novými tvářemi, který potřebují vlastně pomoct s tím sběrem světlušek, takže předpokládám, že to budou nějaký questíky, které nám vlastně zpřístupní zase nějaké rychlejší sbírání toho světla, ať můžeme odemykat tu cestu země trošku rychleji. No a na závěr ještě vám tady přidám takovou ukázku, kterou jsem našla na TikToku. Přesně nevím, k čemu jí zařadit, protože pokračování story bude jak s ardenským koněm ten příští týden, tak i 17.1. ti Fripovi agenti. A já si úplně 100% nejsem jistá, zda to je pokračování story nebo Fripovi agenti. Takže vám to přidám až takhle na závěr, jako takovou malou ochutnávku. A já osobně si myslím, že to budou Fripovi agenti, ale nechci to přiřazovat k něčemu, abych to nepřiřadila špatně.
No, já doufám, že se vám videjko líbilo. Všechny vlastně spoilerské záběry, které jste mohli vidět, jsou z kanálu CC Creation, takže pokud ho ještě nesledujete, tak určitě doporučuji sledovat, protože tam přidávají hodně brzo ty aktulky. Já vám je budu přidávat, až když je sám Star Stable vlastně zmíní, co vlastně nás tento měsíc nebo ten další měsíc čeká. Ale oni už to tam dávají trošku dřív, takže pokud jste takový zvědavci, tak doporučuji kanál CC Creation a já to vždycky budu vydávat, jak to prostě vydá Star Stable, ať to máte ověřený, protože CC Creation má spousta i různých videí, kde jak by si přáli, aby to bylo, už jsem tam zažila něco, jakože se nejedná o spoiler, ale o nějaký třeba jenom hráčský remakey nebo něco takového, takže ať to je takhle ověřený, hezky od Star Stable, to budu vydávat, až když to vydá on. Doufám, že se vám videjko líbilo, určitě mi do komentáře nezapomeňte napsat, jak se vám bude líbit tato série a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Já se s váma dneska loučím, mějte se krásně, ahoj!